on jí řekl, že je svině a ona mu řekla, že je čurak. Teď na něj vyběhla i ochranka a já jsem se ho ještě zastala. Což jsem si teda myslel, ajaj, kůlme, nemáš problém, natáčíš tady, děláš nějak reklamu nebo něco takového, je tam vidět Albert, ty, všechny videa smažeš. Ty se seberej, pojďu. Nechaj. Já jsem přišel za Pavlíkem. Ne, přišel za mnou. No tak běž. Pojď. A ty zmiš. Tak nelžete. Dneska je hodnej, on je nějakej vyměněnej. Martin vám řekl, že jste svině. Martine, ty jsi podrazil. Ahoj lidi, moje jméno je Coolman. Milí diváci, ještě než začnete koukat na toto video, chtěl bych vás požádat, jestli byste se mohli vyjádřit do komentářů pod toto video, jestli se vám tento nový začátek videa líbí s tím, co dnes uvidíte a s tím novým intrem, i když to berte ještě s rezervou. Možná se změní. Děkuju moc. Já vás vítám u dalšího videa, ty mě do toho nespívej, ať si to video můžu zpeněžit, ať s tím lidi mají problém, strašnej. Já vás vítám u dalšího videa, kde se společně snažíme pomáhat bezdomovcům. Dneska se s váma maličko projedu, vidíte, že jedu mimo město, jedu trošku rychlejc, ale řídím oběma rukama, nebojte se. A jedu teďka právě od doktora, protože jsem byl na odběru krve, protože příští týden mě čeká CTčko, magnetická rezonance. Ano, je to, jsem nemocnej na hlavu, ale to je úplně vedlejší. Každopádně, já teďka právě za 10:08 a já jsem domluvený, jak jistě víte, po včerejším rozhovoru s Pájou. Tady někdo dobře dobržďuje. Po včerejším rozhovoru s Pájou jsem s ním domluvený na 8 hodinu u KBčka zase. A půjdeme za tou Kamilou, nebo já hlavně půjdu za Kamilou a půjdu ji vyspovídat teda, jak to má s tou stovkou. Měl by tam být snad ten její strejda, nebo co to říkala. Takže jeho mám taky nějakým způsobem vyspovídat, říkala, přála si to. Takže uvidíme. Každopádně, proč třeba vás překvapilo, proč mám brejle. Ku podivu, tamhle svítí sluníčko, jo, a je to docela nepříjemný, když řídíte. Ale to je vedlejší. Já už jsem opravdu nad tím některýma těma vašema komentářema musím jenom smát. Protože, a jestli jste si všimli, už na to ani nějak extrémně nereaguji, jenom spíš na ty rozumnější, který se mi snaží něco dát. Dobrý, tak jo, já se vám ozvu. Ještě skrz vlastně toho páru jsem si vzpomněl s tím rozhovorem, tak ten DJ, zatím krycí jméno na YouTube, mě včera psal večer, takže jsme si pak večer volali, a souhlasil teda s tím, že vystoupí i na kameru, že mě zodpoví nějaké otázky, dá mi nějaké cenné informace. A tak, tady je taková ostřejší zatáčka, takže se soustředím, projeduji na prasáka. Tak, a souhlasil s tím, že mě poskytne nějaký rozhovor, ale hlavně i ta jeho přítelkyně, Lucka, tuším se jmenuje, tak i ona bude souhlasit s tím, že mě poskytne nějaký rozhovor a hlavně jak pracovala v té naději, tak si myslím, že by to mohlo být zajímavý, když v podstatě se o naději říká, že je to bez naději. Takže uvidíme. Já se vám vozu u KBčka, až se sejdu s Pájou. Já jsem tady teda s Pájou. Ano, dobrý den. Dobrý den. Tak a přesunuli jsme se teda tady za Kamčou a za Martinem. Martin je teda vzadu. A bohužel situace se má teda následovně. Kamčo, já se ti tady teďka omluvám, protože my jsme byli domluveni včera na 9 hodinu, ale já už jsem toho byl, já měl vím, po té noční jsem toho měl hodně a hlavně jsem tady nějakým způsobem natáčel s Pájou, takže jsem tady teď, jo. Ano. Každopádně koukám, že máte... Zbouranej zase stan, co proved Martin, no. Docela jako poničený, jo. No. Podalo to předtím líp. No. A sama já to nemůžu postavit, jo. Jasný. A ten Martin to dělá proč? No, tak protože fetuje. Protože fetuje. Ty teďka prosím tě vypadáš zase... Podobraz. Pila jsi? Pila, no. Ty to nezvládáš bez toho alkoholu, viď? Zvládám, ale prostě jako tohle se nejde jako hej Hitler každý noci, jo, to tady se nedá přežít. A to mi může i potvrdit Pavel, jo.
od toho Martina, já nevím prostě, no. Včera za mnou přišel, blekotal, byl ožralej, pravděpodobně i sfetovaný, nevím, v podstatě to. No, prosím tě, a ty jsi tady měla nějakýho toho svýho strejdu, nebo to, že? Měla, no. A ten je teď... No a strejda odešel. Strejda řekl, že radši pojď někam na ubytovnu, než aby tady tohle co trávil jako s ním, jo. Tyhle no. Noci. Protože to je strašný žes a to je prostě něco hroznýho. Jako s Martinem, jo? Hezky. No, protože jsi mě požádala, abych s ním taky něco natočil, že jo? No, ano. A vy se nějakým způsobem spojíte, nebo s tím trédou? Spojíme, no. A Martin mi zapomněl i telefon. Tady v Albertu. No, takže já jsem i bez telefonu. No, to je úžasný. No, a prosím tě, teď nějak asi to je úplně jedno, ale jak to prosím tě teda popravdě bylo s tou stovkou? Nebo s těma odpadkama? No, 100 korun jsem dala Martinovi. Jo. Celý. No a kdo teda ty odpadky uklízal? Martin mi řekl, že ten červený pytel odnesl on. Což nebyla pravda, protože Pavel mi řekl, že to udělali oni. Ahoj. Ne, on je v pohodě. Pej se k nám tady to a dneska neštěká. Koukejte na to lidi. Dneska je hodnej. On je nějaký vyměněnej. Doufám, že si nesundá ten košík. Ne, nesundá. Vyňu. Dobrý. Tak no, pokračuj, jak to bylo teda s těma. Protože to je docela, já říkám, tu stovku jsem ti dal, nechci ji potom. Ano, já jsem ji dala Martinovi, ale. Jasný. A kdo to teda uklízal? Pavel říká, že on. Martin mi řekl, že odnes on pytel. Že to je tvrzení proti tvrzení. No. A ty jsi byla v nějakým prej nepoužitelným stavu v tu dobu. Nebyla. Je to lež. Víď, Pavle, teď jsem tady v úterý ani vůbec nebyla. No. Jste seděli za kábečkem. No. Byl tam u toho Pavel. No. Jak to paní Pístra potvrdila, jak tam seděli. Sundal si košík. Nebyla to Míša. No, ale já jsem tam nebyla opilá, ale... Ale když tak mohu, prosím tě, nasaď. Jo, jasně. Já to řeknu upřímně, mám se docela rád. Kdyby no, ne... ale já jsem nebyla Pavle napila. No, máš to natočený. To je zase lež, protože v úterý jsem tady nemohla bejt a mám na to i svědka, i taxikáře. Který mě odvážel, protože jsem byla na benzince. Bylo v pondělí, v úterý přihodl. Ne, já jsem byla na benzince, já ti můžu dovíst i svědka, taxikáře, který mě odvážel. To bylo v pondělí. Já teď ne, já si nejsem jistý, protože já jak mám tu noční, tak to mám rozbitý, ale každopádně... Pavle, já nelžu. Že si to zkontroluješ. Pavle, já nelžu. Můžu to potvrdit. A mám na to i svědky, nejenom taxikáře, ale mám na to i normálně z benzinky jako servírky. Lidi, kteří tam byli, tam jsem pila, to je pravda, tam jsem pila, ale nebyla jsem nikde opila, nikde jsem se neválela. No mě to potvrdila ta paní z toho Bystra, která říkala, že prostě ženská s černým psem. No, ale nebyla to Michala náhodou? Ne. No, tak já určitě jsem tady v úterý nemohla být, když jsem tady nebyla. A já nelžu. Pavle, to zase neříkej tohle, co není pravda. Já jenom říkám to, co jsem si zjistil, jo? Martine, nalez mi tam. Říkám. Tohle je prostě tvrzení proti tvrzení a teďka kde je pravda lidi, no, nevím. Každopádně říkám, stovku neřeším, jo, hlavně nějakým způsobem, že je to uklizený. V podstatě ono se vlastně stalo to, co jsem původně chtěl, abyste si to nějakým způsobem podělili. Takže oni stovku, vy po stovce. No nepůjdeš nikam. Tak. A jde se mnou. No nejdu. Tady zůstane pes. Ty si běž kam chceš.
Zase jo, na práci. Dneska je hodné, ale... Je. A je jednu. Martine, Pavle. Martine, řekni mi jednu věc. Si. Dala jsem ti stovku, celou stovku. Dala, ano. Jasno. Tak prosím. Byla jsem tady v úterý, řekni pravdu. Nebyla jsem jo, tady v úterý. Kdo, jaká ženská to řekla, já ji chci vidět. Já jsem absolutně nemohla být pryč, že jsem byla u kábečka opilá, když jsem tady v úterý vůbec nebyla. Když jsem byla mimo Boleslav. Jo, to byla s Jirkou. No. A Jirka kdo? Můj strejda. Ten strejda. Bratr její máma. Mm-hmm. No, tak jak jsem tady mohla být v úterý, prosím tebe. No. No ani v pondělí jsem tady nebyla. Protože na úterý jsme s Pavlem měli spíš. A dovedeš mi tu paní, která mi to řekne do očí? No problém. Tak jdu veď. No sem nepůjde, spíš my půjdeme tam. Tak půjdeme tam teda. Jo, a ještě si Pavel chtěl větu Michalu. No, to. To je sám, ty taky znáš, jebo. To až pak no, někdy to nespěchá. Jo. No, tak dobře, tak půjdeme tam, no. Já se vemu doklady a jdeme tam. Ne. Tak půjdeme, no. Jebo. Tak my se přesuneme. Půjdeme my se přesuneme. Za to paní teda. My se přesuneme za paní a uvidíme, jak to dopadne. Záhada stovky. Zajímavý. Nemluvte o tom, že vůbec to není pravda, tamhle jste lezadu autobusu. Vy jste se tady chytla s Martinem, Martin vám řekl, že jste svině. A vy jste říkal, že jste vedoucí. Prosím. Ano. A přišel Martin, tady vycházovač. Co to povídá? Pohádali jste se vy dva spolu? Ne. My dva jsme se pohádali, ale ve vnitřku a ne venku. No, ano. No. Ano. A tam jste ano. Ležela se Já jsem tady neležela. Ležela jste tam. Šla jste k autobusu, autobusák vás vyhodil. Nejsem blbá. Pěni si to rozhodli. Si... No, tak... No, jako nemám k tomu ale... nic jiného co říct. Dobře. Dvě jsme se tam byli podívat na ně. Vylžete. No, tak když ležete, tak žijete. Příště zavolám policajty. Já si nemám hádat. A vy jste minule jakoby říkala, že no, tam ležela, no, že jste si myslela, no, že je mrtvá. A vy jste se tady nehádali, teda vy dva. Prosím vás, to bylo veničko, to bylo úplně něco ano, jiného. Ano, něco jiného. No, to bylo něco jiného, ale vy jste tam ležela, on no, tam neležel. Tak já musím jít dělat. Jasně, děkuju. No, tak já nevím, co si o tom mám myslet. Kamčo, ty tady teda paní napadáš, že lže? A proč by to dělala? Nevím, z jakých důvodů, protože s Martinem se pohádali, on jí řekl, že je svině skurvená, teď na něj vyběhla i ochranka, já jsem se ho ještě zastala a teď paní řekla, že je vedoucí. Stačí to. Ježišmaja, další člověček, Stanley přichází, no dneska se nám to lidi zamotává. Ahoj, Stane. Čau. Ne, dobrý, v pohodě. Hele, Páru, já jdu za tebou. Jdu za mnou. Mě by zajímalo... No, já na ní sedu. Martine, ty jsi podrazil. Co bys potřeboval? Počkej. Zadaj! Ty se seberej, pojď. Nechaj. Já jsem přišel za Pavlíkem. Ne, přišel za mnou. No tak jež. Pojď. A ty zmiš. Máš čo. A ono, když náhodou, tak si to klidně uvedí od úboče. No jasně no, tak na něj se hlavně těším, protože ten jakoby vypadal velice rozumně. Ale prosím tě, proč by ta paní tady lhala? Nemá důvod. Vy se nějakým způsobem znáte nebo to? Nebo, ne, vůbec. Ona mě řekla, akurát, když jsem byl tam, že tam se dala nějaká paní ze dcer. A byly tam obě kolegyně, ta bohužel má teďka dovolenou. Jo? Takže to není tvrzení, proti tvrzení. Jo? Ona má na to taky svědky. A Luboš viděl taky, protože mě nedal tady, já jsem byl akurát na záchodě
a mě nezastih tady a ona se tam válela. Jasně, ne. Takže to nebyla Míša. Bohužel. No, to by. Tak jo. No, ne, říkám. To... Nejsem soudce. Já právě taky ne. Tohle vůbec nechci soudit, tohle se absolutně nechci angažovat. Říkám, ty peníze jste si nějakým způsobem podělili. Jestli to bylo právem nebo neprávem. My se Stanleym, jo. Asi to je jedno. Oni dostali stovku, vy jste dostali po stovce. Kdo to ve skutečnosti uklízel? Martine, prosím tě, ty ještě, když tě tady mám, jak jsem vám, pamatuješ si, jak jsem vám dal ty úklid těch odpadků? No jasně. Ty si něco... Čipy to tam jsou. A ty si něco uklízel? Taky jsou. Něco si uklízel, jo? No, tak aspoň, že tak. Tak jste si prosím to... tě, budíš mi na nový, no. Hele, prosím tě, já jsem ti říkal, já jsem si ještě... Aspoň. Já jsem si ještě nevybral od čajíčka, včera jsi mě říkal o peníze. Vlastně. A prosím tě, Martine. Kartu jsem ztratil někde, kde to bylo, ráno jsem s kamčou, až do rána. Karta někde leží moje votery. Martine, prosím tě, jenom tě chci o něco poprosit, jo? To, že vám tady jakoby pomáhám, to s tím, no, to víš, jo? Ale prosím tě... Já si ho nevážím. Jasně, děvle. Ale prosím tě... Ne z toho, ani z toho, ale že máš srdce, jo? Jasně, ale prosím tě, chci tě poprosit o to, vždycky, když se vidíme, tak mě prosíš o peníze, nedělej to. Já když budu mít pro vás nějakou prácičku nebo to, tak peníze dostaneš, jo? Ale tohle si prosím tě nějak neříkej nebo to, jo? Jako jídlo, v pohodě. Jídlo, oblečení a když budu mít nějakou práci, tak vyděláte si, jo? Dobrý, tak jsem rád, že aspoň taky teda uklízel ty odpadky. Já fakt nemám teďka u sebe, já jsem si ještě nevybral od čajíčka. Pavle, vy francouzský ligy jsi byl, to jsi mi tvrdil, a teď mi berte lhát vy do očí. Já nelžím. Ne, ty jsem tady v pondělí, úterý ani nebyla, tak nelžete. Ty jsi byl u francouzský legie, to mi tvrdíš. Že on byl u francouzské legie, jo? Dobrý, tohle to skopeme jako dohromady. Ne, nebudeme to skopat. Ale tohle to, že jsi tam ležela. Neležela jsem nikde, když jsem tady v pondělí, úterý nebyla. Pondělí a on, Martin, se chytil tady s tou, ona je údajně vedoucí, prej. Já to nevím. No, ona to tvrdí, že je vedoucí. A on jí řekl, že je svině a ona mu řekla, že je čurak. Přišla ta ochránka na ně. No. Jednou jsem ho vyvedla. Po druhý se vrátil zase zpátky. Co zase tady udělal bordel, tak mi tady nelžete. Tak jestli paní lže a má na to ještě jednu svědkyni, tak já nevím. Ta no, je na dovolený. Ta je na dovolený. No. Ta radši odjela, ne? Já... Martine, neber nikam toho psa, to není tvůj pes. Kamčo, prosím tě, dneska to nějakým způsobem uzavřeme. Říkám, po stovce jste dostali, bylo to spravedlivý. Martin mě říkal, že teďka si taky něco uklízal, takže se nejedná. No, uklízel, neuklízel, já už to asi nebudu řešit. Chci se s tebou domluvit, prosím tě, na tom Strejdovi. To jako by bylo dost důležitý. A jak ty se s ním spojíš, nebo kde on teďka je, nebo? No, on prý k nějaký paní šel na byt. No. A přijde sem za tebou zase, nebo nepřijde? No, tak on se spojí určitě s mojí mamkou, že jo? Martin, my prošustrovali telefon, že? Dobrý. Bereme na ní. Pavle, já vám děkuji za všechno. Nemáš za to? Vám, osobně vám. Kamčo, já se zítra zastavím pravděpodobně, jo, během dne. Ahoj. Lidi, já vážně nevím, co si o tomhle mám myslet. Ale já ti řeknu ještě jednu věc. Luboží viděl, jak se tam válala u kábečka, protože mě schánil, já byl na hajzli. Klidně si mu zavolej. Tomu teďka nebudu volat, já se těším hlavně, až se uvidíme, až jak mi slíbil, tak... Tablika se vrací. Už ne. Jo, dneska, právě. Dneska už ne. Ještě půjdeme, to si teda, no. Ještě Martin něco chce. Já se pak s váma nějakým způsobem rozloučím. No lidičky, tak já už jsem se rozloučil s Pájou, který teda celou dobu čekal venku, protože já jsem šel ještě dovnitř.
do toho bystra za tou paní, kterou jste viděli prostě za tou svědkyní, nevím jméno, to je úplně jedno, velice rozumná paní, tak jsem si s ní ještě prostě promluvil, ona mi vážně potvrdila, že toho Pavla zná, že jakoby pije, ale v rámci normy prostě, tak jako normální, tak nějak člověk, ne že by byl prostě zlitej, vylitej, jako třeba ten Blecha, ten Martin. Toho jste dneska teda viděli šílený, jo. Viděli jste to jeho blekotání, to jeho mumlání, prostě hajlování, jo. Já to schválně asi nebudu ani stříhat, doufám, že s tím nebudu mít nějaký problémy na YouTubeku, ale snad ne. Každopádně ještě se mi pak stala kuriozní věc. Dokonce se mnou chtěla mluvit paní vedoucí, nebo zástupkyně, to je jedno, prostě vedení Albertu. Což jsem si teda myslel, ajaj, kůlme, nemáš problém, natáčíš tady, děláš nějak reklamu, nebo něco takového, je tam vidět Albert, ty, všechny videa smažeš, vůbec ne. Tu paní jenom zajímalo v podstatě, kdo jsem, proč to dělám, a hlavně týkalo se to převážně toho úklidu. Paní vedoucí, já vás když tak zdravím, myslím si, že na to video asi právě teď koukáte. A týkalo se to toho úklidu, prostě jí zajímalo, jak, že oni tam na to uklízení těch odpadků mají teda úklidovou četu nějakou, která je za to placená, a najednou se tam objevili bezdomovci, kteří začali uklízet, jo, a že já jim za to dávám peníze, jako jestli za to platím, nebo to, tak jsem jí teda vysvětlil, že to byla spontánní jedno akce, že jsem jim prostě vymyslel práci, nějakou motivačku nebo něco prostě, aby mákli a dostanou za to prostě nějaký penízky. Takže moc sympatická paní, skvěle jsme si pokeceli asi půlhodinový rozhovor. Lidi, je právě 9:30, já jsem ještě po noční nespal a večer jdu ještě do práce, protože chodíme na 6. noční. Takže jenom abyste byli v obraze, ale tak musím zarábat YouTube money, ne? Který vy mě tak strašně asi závidíte. No, já si myslím, já jsem zítra s Pájou domluvený na 14:00, ale večer ještě budu volat, já vždycky chci říct jeho jméno, ale ještě nesmím, DJovi. Krycí jméno na YouTube je DJ, takže budu volat jemu a doufám, že domluvíme na zítra nějaký ten rozhovor, nebo popřípadně na neděli. On nějak říkal, že musí odjet za tou přítelkyní. Dobrý lidičky, já se tady s váma rozloučím, už nebudu říkat like blablabla, už je to otravný, takže si myslím, že vyzkoušíme nový pozdrav. Děkuju vám za sledování, nebo mějte se hezky a buďte cool.